lidi. Tak jsem úplně v Mykonosu, dneska na tajňačku, Václav tu nemá bejt. Tak jsem si tady rozmluvil trénink s crossfitovým trenérem, abych pak nebyl za čuráka, až tady bude nějaký ten trénink. Tak jsem na to samozřejmě zvědavej, tak se z toho neposlal nakonec. Ahoj, tak mi prosím klíče od skříky. Tady máš. Ty jsi hodná, děkuji. Se přelíc. Ježí, nazdar. Co děláš ty, vole? Co tady děláš ty? Jo. Aha. Já jsem měl být pryč a zaskakuju tady za jednoho trenéra, víš? Mám trénink s Jirkou nějakým, čekám, až přijde teď. Jsem tady, vole. Počkej, jsi ty, jo? Jsi si ne. Tak vole, počkej, nechtěl jsem jít za největší okurku, tak jsem si to domluvil, abych tě pak překvapil, vole, že už trošku nějaký ten crossfit zvládám. Ty ho máš rád, víš? No to zase ne, ale bych fakt nebyl za debila. Mě říkali, že přijde Jirka nějaký větší, ale ty vole, že bude takhle velký, ty vole. No tak jsme asi vidíme, ty vole, neuvěřitelný, jo? Tak to tady máte. On chtěl jít na tajňáka, ty vole, a beze mě na crossfit. Já jsem si chtěl pak udělat radost. Jakože mi jdou nějak ty vaše clean and jerky, vole, a že se z toho pak neposeru. Ty vole, tak jsem mazej přivlíc, já co tady mám připravený, ty vole. Neuvěřitelný, neuvěřitelný. A ten chcípne, tak ten chcípne, protože dneska pojedeme samý ďábloviny, devil pressy, angličáky. Trošku činku tam necháme silovější a na konci 9-minutový M-rap, kde Jirka podle mě zhubne tak 20 kg, protože ty vole, ten to neudýchá, ty vole, neudýchá. Tak se těšte, jdem na to, čus. Cakes down with no hands with a fat sack of that hydro. Got me so lit when I roll this. Got a moonwalking like Michael. In zone, deep pockets, bar store, not hand right. Got a stiff arm, bull garden high, stepping over goal line. Where you know I drop a hard bar. To mi teda poser, vole, fakt. A zrovna tady musíš být ty, vole. Píči, vole, já jsem to chtěl udělat tak, abys tady nebyl, ne? Jakože, proto jsem to. Ne, vole, a ten zrovna ten trenér najednou nemůže, je ty vole. Je vidět, že jsi boss tady. Přesně tak. Čau, lidi. No. Je tady dlouho očekávaný díl, na který se určitě všichni netrpělivě těšíte. No, aha, vole. Jirka na crossfitovém tréninku. No. Je vidět, že jsi vzal už tričko? Pořádný? Hele, tričko, společnost Rogue, oni si všichni crossfitáci myslí, vole, že to dělá věci jenom pro crossfit. Ne, nedělá, dělá to věci i pro strongmany, takže abyste se z toho neposrali. Přesně tak. Jirka chtěl zkusit trénink beze mě, jo, takže i já mu to o to vrátím v tom tréninku, protože prostě, ty vole, já jsem tady, vole, guru, vole, crossfitu. No, protože, vole, jsem se rozhodl, ne, konečně, že do toho půjdu a tady ten, vole, protože jsem to měl domluvený na tajňáka, aby to, a on tady bej neměl. No, a podívejte se, ty vole. Ty vím, já jsem pak všude. Ale Jirko, nutno podotknout, že ty máš za sebou crossfitový camp, crossfitový gamesy a teď jdeš na oficiální trénink, ty vole. No. Víš, jak to uděláme? Nemám ponětí. Protože naše spojení je legendární. Ty naše jsi silnej. Naše spojení je hodně zajímavý. Ty jsi silnej, já jsem rychlej a mrštnej na hrazdě. Takže bys, co kdyby jsme se přihlásili na nějaký gamesy a dneska jako potrénovali? A to dělaj? No jasně, jsou vždycky týmoví, dva kluci. Ty až nás tam uvidí, jak se serou, vole. To ty vole nevadí. Tak on tohle dělá crossfit? No to teda bude dost neuvěřitelný. Dva kluci, prej dva kluci, slyšeli jste to? Jo, už si ho barvil v pouci, vole. Takže my dneska potrénujeme na pořádný crossfitový gamesy ve dvojice, budeme mít týmový workouty, kde se budeme doplňovat a zkusíme se někam přihlásit a prostě to tam rozsekat, ne? Jo. Rozsekáme to na kaši, jo. Víš, co je výhoda, tam je zase záleží na tom workoutu, ale když někde je síla, že jo, tak ty pojedeš. Dovedete si Jirku představit, ty mají crossfitový workout se 60, ty vole, Jirka, všechno striktně jede, ty vole. No, tam bych moc nepřemýšlel teda asi. A tam víc se nedává? Tam to není váhově? Tam není váhový limit. A já bych byl v amatérech vlastně. No. A do Openu nebo do Elite, vy máte Elite, vlastně nemáte Open. Tam ale my bychom šli do Elitu, to už je. Ať se poměřujeme s nejlepšíma, ne? Chceš být nejlepší, tak musíme jít do nej. A tam elitáci mají třeba, nevím, clean jerky nebo clean pressy, tam mají metrák, ne? Tam třeba. Záleží na tom workoutu, ale třeba jo, na nějaký opáčka. No. Jsou i workouty, kde musíš zvednout prostě maximálku. A kládu nemáte? Kládu ještě nemáme, no. No zabiju. No to je jediný tady hovado, vole, tady zase mlátí ze čím. Jo, no. No, tak jako asi jo, no. Nevím, co si o tom myslel, protože fakt, ty vole, neměl tu bejt a měl jsem jakože pak dělat a pak přijít, tak jsem tady na ten, děláme ten společnej a že už jako něco umím, ne? Ty tady byl za totální jelito, ty vole. Jirko, dneska si vyzkoušíme úplně nějaký základní cviky, lehce se zahřejem,
pak pojedeme takový tři workoutíčky jenom, bude tam i síla, vyzkoušíme ty devil pressy tvoje oblíbený, co jsi viděl na těch závodech. No, to je... Jirka zase nemá slov, ty vole, prostě. To je tady, super. Tady jsem, vole, na nepřátelském území, jako rozumíš, vole? Rozumíš, to je, když lezeš do nepřátelské osady Ponků a teď nevíš, co bude, vole. Přesně tak, no. Takže to sledujte, protože tohle... To bude mučení u kůlu, vole. Na to jste nám hodně psali, hodně jste se na to ptali, těšili, takže teď je to tady, ty vole. No, děkuju pěkně, vole. Já ještě Jirkovi neřeknu, co pro ně mám připravený, protože přesně chci, aby si zkusil, že neví, do čeho jde. To je jednak v těch crossfitových závodech, že se dozvídáte workouty chvilku před závodama, tak dneska pro Jirku to budou taky mini závody, kde... Vy to navíc nevíte disciplíny? Ne. Aha, vole, to není jak strongman, že musí vědět měsíc dopředu, že co budeme... Jinak by nepřijeli, viď? Dej mi šutr, já ho sejmu, vole. Pětikilovku tam jebnu do chouta. Takže jakoby... No, je to ale v tom zajímavý, tohle že jo, taky, ale hele, já jsem byl zastánce toho taky, že jsem jakoby nedával nějak extra vědě disciplíny, anebo jsem si nechal nějaký schovaný. Pro sebe. Jo, aby že se dozvěděli závodníci až na místě. Zas na druhou stranu, vy jste komplexní, ale strongman taky. Hmm. Strongman nemůže umět jenom něco a v něčem být, vole, jakoby jeli to. Víš co, tam je taky ta věc, že vy máte pár těch disciplín. Jo. Taky ho ne. Jako myslíš na samotných závodech? Přesně jasně, tak. Ale jo. Jinak výběr je třeba z 50, no, jasně, jasně. 30, jo? Záleží, jak co ten pořadatel má. Takže taky je to takový. Jo? Jasný, jo. V crossfitu tam je těch milion věcí, že jo? Co a jak. Ale myslím si, že tě dneska bude bavit. Vlastně i na kempu si to zkusila tvoje žena a ta z toho byla úplně nadšená. To o tom mluví favorit. A tam jsme vlastně taky jeli týmový workout, takže... To je pravda. To uvidíte. Takže teď uvidíte spojení crossfita a strongmana. Na crossfitovým tréninku pořádným. No, tak se koukejte, jo. Jdem se převlíct a jdem na to. Jsem ve fashionu. Dlouhý tričko. Kubo, stačí, udělám radost. Delší tričko. Ty jsi první crossfiták, co má, vole, ankle sám na sobě, ty vole. No, oni moc nemají na mě moc, ty vaše hadry, vole. Hele, Under Armour rozumíš, ale oni víc jak dvě, co nedělají. Přesně tak. Jirko, teď hele, lehký zahřátí, nechám to na tobě, úplně se tady projedem na kole na lyžích. Jsem na kole nejel 10 let. Jsi dost zkušený na to, aby se zahřál. A pak přejdem do toho prvního workoutu, který bude týmový, pojedem takovou štafetku. To je kolo. A myslím, že tohle po dnešku nebudeš mít rád. A, dobře, no, tak... Jenom hele, 10-15 kalorií na pohodičku. No. A ty vole. To je blbý, vole, proč jste tak malý, vole, jsou tady tak všichni malý. Já si dávám česku. A nedělá ti to dobře tady dole? No, lidi. Asi bude legrace. A co teď? Teď jdeme jenom na rozehrátku. No a jsem rozehřátý. Super. Trošku ještě protáhneme ramena. Máme tam devil pressy, což je angličák s přemístěním činek do horní pozice. Devil pressy? No, někdo to tak může nazvat. Čím je dobrý? Je to na celý tělo, zase koordinace, síla. Ty se mě vždycky ptáš. Přemístění, výrazy. Počkej. Tak napadlo, tyvo. 10 kalorií, tyvo. Ale... Co? Víš, jak mi trvá dlouho ty kalorie do sebe dostat? A teď jsem byl 20 vteřin, ale to píči. Takže, dobře, takže devil pressy. Devil pressy a angličák přes osu. Je to jenom krátký sprint, vlastně. Už je to první workout. My jsme jeden tým, ne. My jsme jeden tým. Odejdeš to ty, předáš mi štafetu, jedu já za tebou. Koho mám zabít? Měří se čas. Koho mám sníst, vole? To teď nebude, vojezen. Jeden 500 metrů skijerk. Co? To je lyže. Jezdil jsi na tom někdy? No, ne. Zkoušíš. Zkoušel jsi někdy devil pressy? Devil pressy? Ne.
vyzkoušíš a angličák přes 8 asi znáš. Vlastně, viděl jsem. Takže si připravíme jednoročky. Většinou se to jezdí 22 a půlky, občas 30. To jezdí eliťáci, jo? No. 22. Budou asi dobrý ty chlapci. Tak jo, připravíme si to. A jdeme na to. Počkej, jsi chtěl jste tohle, ne? Jo, to taky dáme, dáme na zahřátí ještě. Můžu hned? Jo. Tak taky nějak už ty kalorie? Taky. Ono se zapne samo. Čapneš a nejedeš to, nejedeš to na tricák, jo. Není to, vole, nejsou to kladky. No, ale ty už máš 4 kalorie. To jsou metry. Jo, ne. Jo, jo, metry. A já mám tady. Ty máš teď metry. No a jedem. To je dobrý? Jo. Jak ti to pomklo ten cákle? Počkej. A dělám to dobře? Já jsem výborný. Drž. Václav, sleduj. Tak poznám 500. Aha. To se může utrhnout ze zdi? No doufám, že ne. Doufám, že jsem to pořádně, vole, přidělal. No. Kolik máš metrů? Ty no? Vole. Dáme jenom 200, jo? Jasný. Na zvířat. Jo, je? Ty jsi jak na party někde, jo? Já mám takhle klidně 2 kilometry, jo? Jo, ty si to jde. Jdeš. Jdeš možná maličko blíž. Pak jenom k tomu. To se majznu. Já vám říkám, že tohle bude spojení, to bude tým neporazitelný. Neporazitelný tým. Dobrý psa. Tak zjíli. Dobrý, jdem si pro jednoručky, napálíme to tam. Jdem se napít, vole, jo, moment. Krávo. Už to pustím, tak dostávám křeč. Tyhle to co, ale já jsem se teda rozpumpoval ze fíťu. Zkuste mi tohleto. Co to máš za drink zase? Jontův nápoj. To je výhoda crossfitáků prostě, jo. Tam můžeš pít, jíst, co chceš při tréninku. A strongman. Oni mi nabízeli nějaký ISO, něco, ale to jsem neviděl. Ty vole, beru křeče. Ven co, aj po tréninku. Do tricáku. Hele, já opustím, kvůli co to udělám, kruka. Takže... Količka. Říkal, vem si jedné ručky. Tak si je beru. Kam jí vedle tebe nebo kam? Jo, jsem těžký, jo. Ty co si z toho zapřeboval? Ale jen to bude. Říkal si jedné ručky. To jsou 40, ty vole. No. To dáš, jo? Nevím. Hele, devil press. Angličák. Ty pičo. 200 metrů na skýrku, takže lidi, pokud chcete pumpnout tricák, jezdíte na skýrku. Na tricák. Devil press. Uka. Dvě varianty. Můžeš to odsaď dostat rovnou s něčím nahoru, anebo přes přemístění sem a zase nahoru. Jo? Ukážu, vyzkoušíme, za minutu jdeme na to, jo? A bum. Za jakou minutu? Třeba strong, oni mají 5-minutový pauzy, jo? Ne 20-vteřinový. Hele. Do těch hrudníků. Bum. Hop. Hop. A je další. To jsem zvědavej, to je teda. Přemýšlím, jestli jsem volil správnou váhu, jako. Tak pojď. No tak hrudníku, jo. To je ono. Jo. Super, stačí, vyrychni. Ať se mi neunavíš, ty vole, Ty ve 40 ty na devil pressy, sice byly trošku divoký technicky, ale na to, že to dělal poprvé, prostě to je paráda. Teď co nás čeká, 500 metrů na skierku, 10 devil pressů a 5 angličáků přes osu, předává štafetu jeden druhý. Takže jsem zvědavý, za jak dlouho to odjede. Jak už štafetu? Jdem na to. Trošku jsme změnili ještě ten workout. Jirka odjede 500 metrů, já odjedu 500 metrů. Jirka dá 10 devil pressů, já dám 10 devil pressů, končíme 5 a 5, jo? Jirko, oči, jdu pro telefon, měřím šát, jo? Na co jsem se to dal do piče? Tak jo, tak 3, 2, 1, jedem.
Vidu, drž si tvoje tempo. Pojď, jdeme, jdeme. Je to nějak čas? Je čas, jdeme, jdeme. Teď to musíš bombit, je to sprint. Je to sprint, ty chceme se dostat na CrossFit Games přece. Už je v půlce, pohodička, vůbec se nezafotil. Ale musím říct, že mu to jde fakt skvěle, jakoby. Fakt technika, na to, že to dělá poprvé, vidí to poprvé. Hlavně ho pak toč, až to dojede, toč, až to dojede. Mě nemusí. Yes. Co jsem se to dal, ty vole. Teď je nech. Nechci! Pět, jo? Ne, pět tam bylo. Tak pojď, jedu. Jsem na vás, má. To není ani zajímavý, když točíš vůbec jenom mě. Super. Ne, vole. Posledních pět angliánů měří se nám čas, pojď. No, no, no. Pojď, jedem. Parádas, 5.45, týmovka, na rozehřátí, úplně super. Jako skvělý čas, ty vole. Akorát teď musíme dát trošku delší pauzu, ale my jsme našeho mervítka trošku rozdejchali. Ale skvělý výkon. Jirko, klobouk dolů. Jo, takže jo. Teď je to tvoje. Jo. Teď je sílovka. Mě dej půl hodiny vydejchat, vole. Tak směješ, vole. Jirko, za to, že jsi to tak krásně odjel, tak já ti uklidím ty tvoje jednoručky, jo, obrovský. Jestli je unesu vůbec. První část máme za sebou, s kterou si Jirka poradil úplně fantasticky, ty 40 na devil pressy. Sice vlastně je teď o půl hodiny později, já jsem mezi tím sám připravil tady druhou dráhu. Jedna a půl dne, vole, později. Tak, teď máme další část, trošku jdeme do síly a nějaký techniky zkusíme s Jirkou. Máme tady 6-7 činek, kde každý budeme muset projít od začátku až do konce, vždycky půjdeme po čince, jednou zvedneš, přidáš. Končíme na nějakých 100 kilech, 110, asi zhruba, no. Takže silový žebřík, jdeme na to, jak jste viděli v minulém díle crossfitový medley, tohle je crossfit ladder. Jirka samozřejmě bude moc začít, jo. Má tu výhodu. Mám začít? Yes.
a za pár let nebo měsíců z něj udělám totálního crossfitera. Za pár let a měsíců. A vyhrajeme tady ty gamesy, bo, naše. Tak jdem na to, už to jenom jednou zvedneš, projdeš to až nakonec a máš rest do poslední části. A vždycky jedna, pak já, pak ty, pak já. Aha. Jo, takže pohodička. Píčo, jak se točí hlava. Když jsem tu poblil, tak buďte v klidu. To už bylo těžké. Teď už jsem nějaký docházel, ale paráda, prostě s Jirkou Gorilou. Dejte mi hodinu. Silový Jirkou v pohodě, ale i přesto vidíte, jak ho to zadechal. Jo. Tohle je prostě, tyhle ty žebříky jsou strašně krásně koukatelný třeba na závodech, zase mají různou variaci, buď zvedáte jednou, jdete dál, nebo třeba máte emom do minuty, musíte zvednout danou váhu nebo komplex, máte tak, tam takhle 10 činek rozmístěných. Je to fakt hezký, vyzkoušíte si to. Akorát já jsem tady připravoval sám půl hodiny, takže pokud je vás banda, můžete si to probíhat dokola. Jirka vydejchá a jdem na třetí část. No, pak bude později odpoledne. Za 3,5 dne. Tak možná. Prostě je vidět, že na to nejsem zvyklý. To dýchání a všechno je hrozný. Ale já si myslím, že je to ozvyk. Já už prostě člověk nějakým způsobem sportuje a cvičí, protože poslední bylo asi 110 a bylo to lehký, jo. Jo, Vendelí se zatím potom už trápí, ale já než dojdu k té 15. 18. čince, tak můžu jít do důchodu, vole, jak jsem z toho úplně prdeli. Jirko, super, ale teď si no, vyzkoušíme. Já myslím, že mě jako uklidíš, ne, když tak je ty super, vole, jak já s ním mám tak dobrý pocit. Čumek ze mě leje, vole. Ne, jako super, vole. Hele, teď půjdeme týmovou práci, jak si vyzkoušíme zase nějaký synchronní provedení. Budeme tam mít swingy a snatche, přemístění s jednou ručkou. Kolik dáme váhu na to? Málo. Málo. Je to MREP 9 minut, vlastně je to styl tréninku, který jedeš pořád dokola, 9 minut. Proč se směješ, ty vole, vůbec do píči? 9 minut nezastavuješ, každý kolo startuješ 15 kalorií, pak jdem... Já myslím, že jenom jednou jdeme na tamhle ten bordel. Každý kolo. Každý kolo 15 kalorie, pak jdem 9 kettlebell swingů, 9 snatchů, 9 kliků, všechno synchro a jeden znova. Bomby, musíme stejnout 6 kol aspoň. No. Mě jde vlák, vole. Zdár. Pásale, dej, co to pro tebe mám, vole? Dej, když tak kolu ještě. Okay. A jestli chce, mrdám ho jako, tohle to je vole, fakt dřehole. To budu radši štípat dřevo a sklát uhlí, ty vole, ti říkám. Takže, co jsi teda chtěl? Pojď. Hele, vydechnem. Kettlebell vím, co je. Začneme třetí workout. 15 kalorií výš, kettlebell. Víš? Swing. Kettlebell swing. Kettlebell snatche nahoru, jednou rukou. Jo, dáme z jednou ručkou, ať se nám to líp drží. Jasný. A pak 9 kliků na zemi jenom. A tím končíme. Jo, ale musíme to udělat co nejvíckrát za 9 minut. To dáme jednou, to stihneme. Tam se vejdem. Že na začátku jsem napálil tenhle bordel. Sice jsem dal 500 metrů za minutu 48. Ty budel z toho rychle jako vado. No jo, ale pak jsem chcípnul. Ale i ty developersy si budel dobře. Ale vidíš, jak tělo pak přepne do takového režimu? Teď moje, že nevnímáš a jedeš. Ne, hele, fakt je to o zvyk.
Jo, takže jako myslím si, že pár takových tréninků, zubnu 30 kg, zestárnu, ale budu dobrý asi možná, no. Ale můžeš sednout na kolo, já tě v klidu připravím kettlebell, jednu ručku. Ne, a můžu už jet, jako? Ne, to a můžu tam sednout? To můžeš já, sednout. To postojím. To je úplně magor, vole. Na to do piči, kde jsi to v něm bere, Jacha? Příště pojedeme nějaký rachejtle moje zase, jo? Jo. Mrtvoly třeba. Jo. Což tady v tomhle posraném baráku nikdo neumí, vole. Jako, fakt vám moc děkuju za to, a Jirka dělá crossfit trénink, vole, jo, vy taky běžte pěkně do hajzlu. Normálně, to je takhle stát, já jsem úplně v kundě. Ale víš, jak tě to posune, vole? O to. Jak tě to posune? Já jsem posunutý už tady, ty vole. Když tě to nezabije, tak tě to tak posune, vole. A už jak to bolí? Myslím. Mě to radši zabije, bude to rychlejší, vole. Víš, co je výhoda, že tady budu chodit já, protože ty šlápneš a máš tam 15 kalorií hned. Václave, ty vole, jdi do vole prdele, jako ti říkám. Jirka si fakt myslí, že to je jenom jedno kolo za těch 9 minut, ale my pojedeme prostě bomby a stihneme 5-6 kol. A kdo se mnou hne, když řeknu, že ne? Co? Já. Teď to rozbiješ, vole, radši. Tak a co teď? Počkej, teď to stopneme a jdem 15 karolí. Každý. Jo. A pak jdeme na ty swingy. Pak je 9 swingů, 9 snatchů, 9 kliků. Jedno kolo, jde maximální počet kol. Yes? Čo? Tak pojď. Tak, za 5 vteřin, jo? Můžu už jako se rozjet, ne? Ne. Až 3, 2, 1, teď. Teď si nám jdeme dál, pojď, jdeme. To si těžší nemoci nic, jo? Když s tím pojedu já. Čo, má 20 kg, vole. Tak jdem 9. Jdeme. Jo? Hop. Deset, vole. Máš minutu, ne? Jdem ne. A co jdeme dělat? Odsaď nahoru. Kolik? 9. 9. 5? 5 na každou. To se synchro. Hop. Přidáš ruce? Jo. Baví, jak se dře, ne? Jedva. Tohle mi baví. Tohle mi nevadí. A tohle kliky. Ty vole. Kliky, jedem další kolo. Odlepíme dole, ne? Co odlepíme? Ruce. Klidně. Hop. To je na piču. Jak to děláš? A pojď dolů, zvednu. A jen, kolik máme? 3. Tam nějaká díra? Ne, jdem dál. Jako, jestli chcete chcípnout, pojďte do výkrosu. Tady
kamarád se k vám chová k cizímu. Vole. Ti říkám, vole, jdi do vole do piči už. Pohodička, tyjo, necelý tři kola jsme stihli s Jirkou. Prostě, tyjo, je to crossfitter jak svině, takže co na to říct, je šikovnej. Zase hodinku mu dáme na výdech, dáme kolu, nebo Jirka dá kolu a pokecáme, zhodnotíme to. Krásný trénink dneska, no. Ale Jirka si na to bude pamatovat asi ještě dost dlouho. Co? Ale tady to je, že opravdu, jestli to pak jedete jakoby v týmu s tímhle. Už to jede, jo? Já už to, tak je to lehký. Ale jde o to udejchat. To je právě ale ono. Já si myslím, že kdyby toho bylo, já berte to tak, že to byl dneska jakoby fakt první trénink, ale já jsem rozhodnutý, že asi si tyhle tréninky občas třeba jednou za 14 dní, neříkám, že furt, a přes tu zimu, ale jakoby pro mě, je to teda brutus, ale na fyzičku. To je super, třeba tě to zároveň i někam jako posune zase, že jo? Já si to myslím, že i asi jo, to samý jako, vole, ty jerky a víš, jakoby, a ty sneče a ty výrazy, jakoby používat ty nohy. Já jsem teda prohlásil, vole, že než abych používal nohy, tak radši napálím ramena a dám 200 strikt, jako jo, ale nejsem Eddie Hall, což je to škoda. Ty vole. Ale jako super, já musím říct, ty vole, že prostě si s tím popral fakt dobře, ty vole. Co, gravitace se mnou spíš potom? No, jako byl uspůsobený trošku na tebe ten trénink, ale bylo to super. Přišlo ti to, že to bylo uspůsobený na mě? Bylo to paráda, bylo to paráda. No, je to mazec, úplně. Teď budeš vařit celý den, víš? Budu vařit. Teď se vám rozjede lymfa parádně a budu do zítra vařit, vole. Třeba, hustý. Takže... Já nevím, co říct, jako... Viděl jsi to? To ti uplavala myšlenka teď momentálně, vole. Jak bys to zhodnotil, Jirko, tvůj crossfitový výkon? A pak samozřejmě ti řeknu, jak to hodnotí... Můj trenér. Tvůj trenér, přesně tak. Tak v první řadě jsi mě rozsekal, že jsi tady byl. Takže měl mi mít Jirka, ale dobře mi tak, jako jo. Hele, je vidět, že ta fyzička tady hraje maximální roli. Fyzička, technika. Já na ty věci, co jsme vlastně připravil, byly lehký. Hmm. Bylo to lehký, jak to přemístění, výrazy, všechno, jednoručky, kliky. Tam teda jsem měl trošku problémy se synchro, ale... Ty vole, jako 40 na devil pressy lidi, ty vole, zkuste si to s 20 po 5 opakování jenom. Fakt, zkuste dát 5 že... opakování s 20 a pak 40 jako Jirka, ty vole. Klobouk dolů, no. No, ale no, tak to není taky všechno. Tady byla ta síla je, ale pak to udejchat. A ono, jak jsem už říkal, jak je člověk velký, tak než to okysličíš, tak prostě to jde rychle. Rychle podpadáváš, ale já si myslím, že je to o zvyk a určitě to hodnotím docela kladně. To... Nevím, jestli se mi změní postoj ke crossfitákům, beru to furt stejně. Teď to začneš jezdit, jednou za čas. Šlo by toho nechat chvíli, prosím. On má sluchátka. Dej mi 5 kilovku. Vysvětlím, vole. Říkej něco o kamery. Jirka je prostě zabiják v tomhle, ty vole. Ale zase... Jak on se jmenuje? Petr? Peťa. Tomu se řekneme, ať nám dá 5 minut. Není to dobrý. Dej nám... 5 minut. Dej nám 5 minut, než začneš dělat bordel, prosím tě. Jo. Jo? Dej si kliky, máme něco. Jako ty víš dneska, vole. On je taky strongman, vole. Dej si 100 kliků na zahřátí, vole. Ne, vole, bylo to fakt parádní, ty jo. Parádní to je, ale hele, já neříkám, že ten nějaký sport je pro nebo proti. To je jako tohle skloubit. Každý má něco, jo, prostě. Ale no, ale ty crossfitáci prostě nejsou velký, ty chlapi mají... Vem si Frasera, to je zmetek malý jak ty. Ale zataženej brutálně a... Vím si, že oni dokážou dostat 160 kg na přemístění i na výrazy. Ale jo. Technika. Jo, tam už hraje samozřejmě. Jo, tam je to přesně hodně vidět. Takže ten základ tam má, ten spírání tohle. A potom ta fyzička. Teď do mě narvat fyzičku. Pičo, neporazitelný, vole, vole, Jack Grizzly. No proto právě spolu půjdeme na ty týmovky, kde se budeme doplňovat, že jo. A mám čas přes zimu aspoň? No jasně, tak přes zimu a... Jako byla by to docela prča. Duben, květen to tam nabombíme. Byla by to hodně prča, jako fakt, aby se nás přihlásil nějaký týmový crossfit games. To už mi proběhlo hlavou. A teď si vím, že tam přijedu já. Jako. Už jenom u té registrace, ne? Pohrdově ne, zároveň zmrdí malý. A co tady děláte, jo? Co tady děláte, takový velký pán? Jste jeho táta? Ne. Takže to by bylo určitě zajímavý, no. Já doufám, že se vám tohle líbilo. Pořád jste chtěli vidět Jirku na crossfitu.
tak jsme mu to trošku uspůsobili, nebylo to zase tak těžký. Co ti přišlo nejtěžší asi tady? Udejchat to. Protože já jsem napálil ten skier, to musím, že jsem ho napálil tak jako ono 500 metrů za minutu 40, si myslím, že je docela dobrý. To je dobrý. No jo, ale pak už jsem myslel, že fakt umřu, tyvo. Jo, potom jak jsme jeli, tady už ty výrazy, to přemístění, hele, to je lehký. Jo, vidět, jako, že ty jdeš technikou, já jdu hrubota. Jo, jo, mi to, bum. Je mi to jedno, ale to udejchat to, ten začátek hlavně. Ale je to asi ozvyk, takže i ten crossfit asi dělejte, ale opatrně, jo. Ty ven, jo. Chvíli mi to trvalo, no, půl roku, než jsem ho změnil, ale samozřejmě má to něco prostě, každý cvičení. Každý cvičení, kromě fotbalu a potom podobného. Důležitý je, že něco děláte a baví vás to prostě. Viď? Mhm. Jirko, ještě bychom jim připomenuli, našim fanouškům, že vlastně momentálně teď už běží na Facebooku naše událost, která je 5. října. Je to tady v Beakers Gymu. Opět se můžeme tady vidět se všema fanouškama. Že i tenhle bordel si tady vyzkoušíte. Přesně. Postavíme to tady ty žebříky a budeme chodit dokola, ty vole, dokud. Jako nechcípnete. To je skvělý. Tam vás bude valchovat grizzly a tady, vole, tady já. Venda, vole, a domů půjdete po 4. To vám garantujem. Přesně tak. Ne, hele, jako 5. října, událost jest, přihlašujte se, bude to úplně určitě super den. Vemte svačinu, bude to trošku na díl. I stretching si vyzkoušíme. Pořádný, to se posere. I stretching si vyzkoušíme, protože tady bude myšička, moje žena, která si v tom jako fakt libuje. To teďko na, vlastně přečte nás těma na kempíku. To fakt banda crossfitáků a ty koukali teda. Je to třeba prostě. Všechno ze vším. Fyzická síla, stretching, ale hlavně je ta chuť a musí vás to bavit. Přesně. A jednak budeme točit video z toho celého dne tady. Jo. Teď. Takže připomínám znovu, prostě. Vyspovídáme tam pár fanoušků. Apelaci našeho kameramana, režiséra. Prosím vás, lidi, trošku přihlašte se trošku s normálním ksichtem. Jako, abyste vypadali fakt jak retardi. Jo, za první si uvědomte, že kamera zvětšuje. Takže když má někdo hlavu jak melon, tak to bude jasný gigantismus. Jako. Takže... Bude to sranda, užijem si parádní den, tady prostě pokecáme, když tak budeš mít pytel na kebuli, no, v tom případě, když bude problém. S těma očima, jo. Máš ty igelitky, ne, výkrosový. Ahoj, jak se máš? Jo, jsem Karel. Pytel, ty pytle máme, no. Ty pytle, takže jo, hele, sledujte nás, pište furt, protože v tenhle moment je Václav na dovolený, takže pište málo. Přesně tak. A on se už přijede, jak se z toho posere. Ty vole, takže konečně odfrknu. A samozřejmě ty gamesy, to vám dáme, ještě jsme to nepoladili úplně, takže příští videjko vám řekneme víc informací i přesný termín těm yes. gamesům. Yes? Další věc, kdyby chtěl někdo trénink, jak s Vencou, se mnou, lidi, pište si o to. Pište na společnej, přes YouTube, je to jedno do komentářů, pište nám na Instagram, na Facebook, to je to nejmenší, prostě tohle domluvit. Přesně tak. A počítejte s tím, že to není procházka žádným lesejkem na houbky. Je to rachot, ale ten sport o tom je, jak jeden, tak druhý. Mějte se krásně, buďte s náma, my děkujeme. Přesně, děkujeme, že jste to koukali do konce a viděli jste, jak Jirka prostě je nejlepší a nejsilnější crossfitter tady v Česku. Přesně. Díky, Jirko. Já se jdu vyblejt.